Ahoj, je sobota 23. července 2022 a my jsme právě dostali e-mail od naší paní chovatelky, že všechny štěňátka prošly výstupní zdravotní prohlídkou, jsou v pořádku a my se tak pro tobě můžeme přijet. Takže my se teďka vydáme na 4-hodinovou cestu do Frýdku místku, tam přespíme a zítra si pro něj pojedeme.